KLDR, neboli celým názvem Korejská lidově demokratická republika, je socialistická republika v čele s Korejskou stranou práce. O této zemi toho moc nevíme, ale co víme naprosto jasně je, že zde panuje velmi tvrdá ruka zákona. Občas ale vyplujou na povrch zajímavosti, které byste nečekali. Například, že KLDR má největší stadion na světě, anebo jak to mají Severokorejci s drogami. Pojďme se tedy spolu podívat na tyto zajímavosti podrobně. Za prvé, letopočet v KLDR. V Severní Koreji je užívána varianta gregoriánského kalendáře s roky Chue. Tento kalendář byl zaveden v roce 1997 a počítá se od data narození Kim Il-sena, to znamená od 15. dubna 1912. Pokud je u nás rok 2022, v KLDR mají od 15. dubna rok 112. Jak už asi správně tušíte, Severokorejci slaví nový rok 15. dubna. Dělení jednotlivých měsíců poté odpovídá gregoriánskému kalendáři. Za druhý, největší stadion na světě. V KLDR najdete stadion s názvem Stadion 1. máje. Jedná se o sportovní stadion, který byl postaven v roce 1989 při pořádání Světového festivalu mládeže a studentstva. Stadion má neuvěřitelnou kapacitu 150 000 diváků a je považován za největší stadion na světě. Stadion svým tvarem představuje květinu a je rozprostřen na neuvěřitelné rozloze 22 500 metrů čtverečních. Na stadionu se konají hromadná cvičení, ale i sportovní události, jako tomu bylo v roce 1995. V tomto roce se na stadionu uspořádala wrestlingová exibice, na kterou se přišlo podívat dokonce 190 000 návštěvníků. Za třetí, volby. Volby v Severní Koreji jsou dobrovolné a o tom ostatně svědčí i účast voličů, která dosahuje 99,97%. Volby se konají každých 5 let a vždy je možné vybírat pouze z jednoho kandidáta. Na volebním lístku je vyplněno jediné jméno, které je možné přeškrtnout, ale to by znamenalo, že se dobrovolný volič dostane ihned na seznam tajných služeb. Za čtvrté, dějiny Kimů. Propaganda v tomto státě je velmi silná, aby upevnila svou vládu a dosáhla obdivu. Do školních osnov byl dokonce zařazen nový školní předmět, zaměřující se na život Kimů, a tak se školáci učí občas velké bizarnosti. Například podle studijních materiálů se Kim Jong-un naučil řídit automobil už ve 3 letech, nebo bývalý vůdce Kim Jong-il se už naučil chodit 3 týdny po narození. Za páté, v KLDR žijí jednorožci. Severokorejská agentura vydala v roce 2012 neuvěřitelnou zprávu o nalezení stáje jednorožce, který podle legendy patřil zakladateli starověkého korejského království. Objevili ho archeologové z Institutu historie Korejské akademie sociálních věd. Severokorejci tímto nálezem chtějí demonstrovat nadřazenost nad svým jižním sousedem. Za šesté, drogy. Severní Korea je sice totalitní stát a vládne pevnou rukou, ale drogami se to jen hemží. Například marihuana je v Severní Koreji naprosto legální a dá se sehnat i na místním tržišti. Severokorejci také patří k velkým výrobcům a distributorům pervitinu, kterým zaplavují čínský černý trh. Podle dostupných informací se jedná o takzvanou státní výrobu, na kterou dohlíží tamní režim za účelem získání tvrdé měny. Pervitin je ale už mezi občany KLDR zakázaný. Za sedmé, rozdělení společnosti. Severokorejská společnost je rozdělena na 3 kasty. Na přátelskou, neutrální a nepřátelskou. Tyto kasty jsou pak rozděleny do dalších 51 podskupin a toto rozdělení nezvratně určuje budoucí osud severokorejských lidí. Rozřazení do jednotlivých kast určuje rozsah státního přídělu potravin. Severokorejci v neutrální kastě dostávali každých 14 dní příděl rýže a drcené kukuřice v takovém množství, že z toho byla porce 600 gramů jídla pro dělníka a 300 gramů pro ženu v domácnosti.
Za 8. Ukradení špionážní lodi. KLDR je jedinou zemí na světě, které se podařilo ukradnout loď americkému námořnictvu. 23. ledna roku 1968 se přiblížila americká loď USS Pueblo k severokorejským břehům a KLDR reagovala tím, že vyslala stíhač ponorek a 4 torpédové čluny. Následovala 2hodinová stíhací plavba a nakonec se americká posádka vzdala. Vojáci KLDR se tak zmocnili lodi včetně všech tajných dokumentů. Toto odcizení lodi v roce 1968 málem odstartovalo jadernou válku. Pokud víte o dalších severokorejských zajímavostech, dejte nám vědět do komentářů a pod videem zanechte like. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám toto video líbilo, dejte prosím like nebo odběr, aby vám neunikla žádná novinka. Budeme také velmi rádi, pokud se s námi podělíte o vaše zkušenosti nebo poznatky do komentářů. Já se s vámi loučím a uslyšíme se brzy u dalšího videa.